kdybyste tady měli to vlákno jenom jedno a teď přesto přelepili tu druhou, tak vlastně spod té folie musíte vytáhnout celý ten obrovský kus, což je hrozně takový nepraktický. A může se vám stát, že se ty folie fakt slepí jako dobře. Zatímco takhle vy si vlastně tadyhle nejdřív seříznete tou ranou. Strnete ten celý přesah, který tady máte. Ostatně přilepíte přes sebe v tom místě. Kde chcete mít ten spoj, tak to proříznete. Tady teda zradíme dole, tady nemusí být. A potom je to tak, že se vytáhne jedna ta půlka toho nosiče, tadyhle ta druhá, ale s tou druhou je potřeba odstranit vlastně i tu půlku, která tam zbyla. A samozřejmě drží na té folii, ale zase ne nějak výrazně v těch prvotních okamžicích. Taková trošku tadyhle zásadního, nebo to jenom tady někde začít. Vytáhnete teda vlastně kus té folie z téhletý, kus ten zelený nosič. Samozřejmě je potřeba počítat s tím, že teď, když jsem to vytahoval, tak jsem ty folie trošku jako roztáhl. Je důležité být pečlivý při slepování, hlavně vlastně u té hrany, aby si ty folie opravdu skutečně sedly k sobě. A teď ta hrana je samozřejmě taková trošku jako hmatná. Je to tak, protože samozřejmě ten řez způsobil to, že vytáhl hrany té folie. Takže vy vlastně potom tu hranu vlastně jenom jednoduše prohřejete. Ty folie se stáhnou zpátky do té své původní pozice. A vlastně ten soulep už je potom úplně dokonalý. Tady to není úplně tak, je to vždycky cítit, ale protože tohle je satén a tohle je lesk, to znamená, že i ty povrchy jsou